Zdar, jsem Easy a dneska se konečně podíváme na Let's Play Hogwarts Mystery. Já vím, že jste na to určitě všichni čekali, trvalo mi to dlouho, protože jsem myslela, že mi ta hra půjde rychleji, jenže jak se tam načítají ty energie, tak to jde hodně pomalu, ale asi to znáte. Jak asi určitě už víte, tak teďkon tam přidali novinku a to, že můžete mít svého mazlíčka. Kočku, žábu, sovu a nebo krysu. A to můžete mít, když zaplatíte za ně diamantama, nebo co to je. Prostě ty růžový velký věci. Jenže ty teďkon zatím ještě nemám na to, abych si nějakého mazlíčka pořídila, ale to určitě uvidíte, až vám to ukážu. Všechno vám to bude vyskakovat tady, já budu mít telefon v ruce, takže se budu dívat do něj. Jdeme na to. Už mám v ruce telefon. Zapínám hru, doufám, že to bude v pohodě a všechno nám půjde. Jak jste spokojený s tím designem úplně ty úvodní fotky? Mě už z toho trošku hrabe, protože uprostřed ta osoba je vlastně holka a já hraju za kluka, za Rustyho Smitha. A docela mě to štve, že tam prostě ten Rusty není, ale tak co bych taky chtěla, je to prostě jenom hra o energiích. Tak, jak můžeme hned tady na začátku vidět, tak mám rozdělaný úkol a vidíte tady Mandragoru. Tak, mám 24 energií, to znamená, že teďkon ještě můžeme splnit nějaký ten úkol. No, tak dáme dál. Tak schválně si dostaneme nějakou hvězdičku. Yes, mám hvězdičku, tak je to super. Vybereme si srdíčka. A máme tady fokus. Tak. Yes, zvládla jsem to a trefila jsem se. Taky se vám občas stane, že se netrefíte do toho kolečka a tváří se na vás tak jako škaredě úplně. Máme ještě 21 energií, tak je to úplně v pohodě. Takže jedeme dál. Třeba budeme mít další hvězdičku. I když o tom pochybu. No, to říkám. Nehle, trefíme to. Máme tady další hvězdičku. Schválně, co nás čeká teďkon. Dáme si tohle. Takže obrana. A máme další trefení. O, tak tohle bylo jako úplně tip-top. Už jsem málem byla v háji. Ale dobrý. Tak dostali jsme 10 bodíků. Takže teď vidíme, že máme 0 energií, tím pádem půjdeme pryč. Tady koukám, že něco novýho. O, tak to je hrozně cute. Už jste to viděli, to pyžamo z Miozelský. On má normálně nejbožejší bačkory na celém světě. Tak to určitě chci. Ty hadíky, tak to je skvělý. No, tak to musím dát. A mám na to 6 dní. No, ale blbý je, že odjíždím na tábor. No, ale to zvládneme. To je skvělý. Tak, odejdeme pryč tady odsaď, protože teďkon tady už ani nic nezmůžeme. A pokračujeme dál. Určitě vám ukážu, jak to vypadá všude, protože to je nejlepší. Tady už můžete vidět tu kočičku, to je boží. Ježišinky, když klepneme na to, tak bohužel za ní chtějí 215 těch diamantů a jak můžete vidět, tak já mám jenom 77, což je na prd. Tak, tady když klikneme, dostaneme energii, takže mám jednu energii navíc. Jestli jste už viděli, tak tady, jo, určitě jste viděli tuhletu. Když klikneme na protivu, tak nám dá taky energii. A tady nic jiného nemáme. Takže jdeme dál. Jsme v dalším patře. Tady můžeme taky kliknout, dostaneme energii. A jinak nic tady nemáme. Když se posuneme ještě dál. Tak, tady můžeme mít dvě energie, to je tahleta a tady. Jinak, jestli jste vůbec nebyli třeba na ošetřovně, tak vám ji ukážu, jak vypadá. Tak, ošetřovnu máme tady. Takže půjdeme dál, to vám myslím, že stačilo. Tak, tady jsme ve sklepení, klikneme na dobio. Ve sklepení a vlastně, když jdeme do našeho Slytherin Houseu, tak můžeme jít do ložnice. A tam nám to ukáže, jaký zvířátka si můžeme koupit tady na židli, tady na polštáři a tady ještě na bidýlku. Ale nechápu, jo, sovu bychom měli na bidýlku a jinak tady máme krysu, žábu. Nevím vůbec, koho z nich si asi pořídím, ale asi možná tu žábu, to vypadá docela dobře. Takže tak, tady odejdeme. Ještě abych vám ukázala, jak na tom zrovna jsem. Takže jsem Rusty Smith.
Jsem zase čtvrtá, to se můžeme podívat, na tom jsem. A nejhorší na tom teď je, že mám o 200 bodů méně než v ostatní kole. To je smutný, co? Ale uvidíme, třeba ještě nějaký body získám. No a tady s empatií, kuráží i vědomostma jsem na tom nějak jako vyrovnaně, akorát, že ty vědomosti jsou teda na 18. levelu, ale jde to, jinak jsem celkově 17. level a jak jsem říkala, jsem ve 3. ročníku. Tak, a můžeme se spolu podívat dokonce do prasinek, to určitě spousta z vás neviděla. Takže, tady máme Bradavický Express, jo, tady taky někde vidíte. To je hrozný, když já musím koukat do toho a vy už to vidíte tady, ale nějak se s tím určitě popasujeme. Tady máme 3 košťata, určitě se na ně můžeme společně podívat, jak to tam vypadá. Tady máme Madame Rozmertu a vidíte, jak to tady prostě vypadá skvěle. Všichni tady chlastají, máslovej ležák, ani se jim nedivím, i když jsem ho v životě neměla. A tady, když klikneme na tu slečnu vzadu, tak pojede na takovém talíři a dá nám energii. Wow! Tady máme Honey Dukes, ty mám ještě uzamčený. Tady je Maestro Music Shop, ty mám taky ještě uzamčený. Ale mám tady tenhle taškářův obchod, ale já se tam bohužel teď nedostanu, takže se tam nemůžeme podívat, protože nejdřív musím dokončit ty mandragory. A tady na konci je prasečí hlava a tam se taky ještě nedostanu, protože to mám uzamčený. A tady je ještě teď asi nově, protože si nepamatuju, že by tam byl, tak je tam zapovězený les a ten je uzamčený, takže se na něj těším, tam asi určitě bude Aragog, možná i jednorožec, to by bylo super. Teď vám ještě ukážu, jaký mám přátele. Mám tady Rowena, to máte asi každej, Bena, Penny, Billa, jo, Bill Weasley. Pak je tady Nymphadora Tonksová, mám tady nějakou Tulipu Karasu, vůbec nevím, vůbec ji neznám. No a potom ještě uzamčený, tak je tady Barnaby Lee, André Egwu a Charlie Weasley, na toho se těším nejvíc, ten bude boží. Další věc, co vám můžu ukázat, co už mám splněný, vlastně skoro všude, jo, tady mám jenom jednu lekci ze 3 splněnou a v oblečení a takovýhle já si moc nic nekupuju, protože mně připadá fajn, když má na sobě pořád jenom ten zmiozelský hábit, protože už je v Bradavicích, tak na co by měl být oblečený mudlovsky. Ale je to strašně super a budu ráda, když se dostanu někam dál, akorát ty energie mi teda štvou. Moc krát vám děkuju, že jste se dneska dívali. Určitě budu ráda, když mi dolů do komentářů napíšete, v kterém jste ročníku, jestli už máte nějaké zvířátko. A jestli to zvířátko s váma neustále chodí, anebo jenom v té ložnici. A jestli jste už byli v prasinkách, třeba u té prasečí hlavy. A jestli se ti video líbilo, tak mi tam hoď like, jestli ještě neodebíráš, tak tam hoď odběr. Jestli ještě nemáš zmačknutý ten zvoneček, tak ho zmáčkni, aby ti to oznámilo další moje nové video. A já se budu těšit u dalšího videa.